Tak, teď konec, na pořadu jednání je bod číslo 7, obecně závazná vyhláška o základním provozování sázkových her. Já bych vám chtěl naprosto bez příležitosti a bez projednání učinit návrh, že tento bod, ale samozřejmě přijmu váš názor, který to bude hlasovat, tento bod je natolik diskutovatelný, a protože máme 22.30, tak bych pokusil se, já předpokládám, že v nejbližší době bude zastupitelstvo ohledně náplavky, nikoli to pracovní, ale řádné, tak bych rád chtěl požádat o přesunutí tohoto bodu na toto zastupitelstvo, protože si myslím, že je opravdu to diskutování. Nedovolil bych se teď něco k tomu rozhodnout. Tak. Pokud teda první kolo by proběhlo, tak dávám zvážení nebo žádám, aby bylo zjištěno, kolik je vydaných povolení pro povolování, na které by se ta oprava vyhláška nevztahovala. Takže by můj návrh byl pro zrušení tohoto bodu s tím, že do zápisu bylo napsáno, že budou zastupitelům na řádném jednání předloženy ekonomické a faktické údaje o počtu automatů a případně zisku z těchto automatů. Protože při posledním schvalování vyhlášky jsme operovali s údaji, které si pamatuju sice, ale třeba je tady říkat, možná se změnili. Jo? Takže pan tady napíše. Já jsem to myslela trošku jinak. Já jsem to nemyslela z toho finančního hlediska. Ale to je pusy. Ne. V článku 2 přechodné ustanovení je napsáno, že loterijní činnost, jejíž provozování bylo povoleno před dnem nabytí účinnosti této obecně závazné vyhlášky, lze provozovat na území obce nejdéle do doby stanovené vydaných povolení. A my nemáme vůbec žádné povědomí o tom, jak ta povolení vypadají, kdo je vydává, kolik jich je v současné době vydaných, pak jak to je otázka, jestli jsou na 20 let, na rok, jo? Tak je, si myslím, aby bylo relevantní posouzení obsahu této vyhlášky, tak tohle to vědět. Dobře, já se pojadu, to samozřejmě zjistíme, jestli jste rozhodně dostupní, ale to je tak, že jestli tu vyhlášku pošleme na ministerstvo financí, oni už další nepovolí, já myslím, že tam půl roku dovolí. Že to nepovolí naruší. Určitě bych poprosil paní inženýrku, aby šla potom na levé komisi. Já jsem taky na tak z té návrhové komisi, tak je to tam napodobujete, jo, jasně. Čili nyní bych nechal hlasovat o tom, že tento bod je zrušen. Bude pro zrušení tohoto bodu. Spíš tak, že ho stáhneme? Ano, stáhneme, ale je to úplně všechno. Předkladatel stahuje, já jsem předkladatel, stahuji tento návrh jednání. Přistoupíme k osmičce. Novela vyhlášky o veřejném pořádku. Domnívám se, že tento bod je jednoduchý, že to mám to, co já vyjde. Existuje vyhláška města, kde se řeší problematika veřejného pořádku a je tam jistá formulace, která hovoří o tom, že vyhláška není účinná v případě oslavy narození. A protože to je velmi, velmi v časových údajích, teda. A protože samozřejmě to každého láká, aby potom svůj technopárty označil za oslavu narození, což se nám to stalo dvakrát. Takže bych navrhoval toto překlacovat a detaily bych nechal na panu tajemníkovi. Ono to v podstatě jednoduché. První byla technopárty na Kyselině takzvané, kde vlastně oni ohlásili oslavu narození. Možná, že někdo z těch účastníků měl narozeniny a byla tam technopárty, že celé vlády byly z hůru nohama a se všechny policejní sbory z okolí a sebrali jim ten mixážní půl. A nakonec toto, když se řeší přestupové řízení, tak místě, které o tím může vlastně ohlásit o slovo na druhé. Takže ani nebylo možné třeba nějak pokutovat. Takže je to v podstatě jenom to, když samozřejmě bude oslava na druhé a bude tam nějaká, na zahradě nějaká oslava, ale nikdo se čímat nebude, protože ty lidé nebudou mít puštěné nějaké decibility, tak to může být. Jako, ale tohle přece se stavuje, že oni nám ohlásí o slovo na druhé a všichni jsou potom bez moci. A kdy se to stalo? Pak se to stalo ještě na hřišti. Ptáte se kdy? Tak to se stalo 1. července roku 2014. To bylo první. Druhá záležitost se stala na hřišti fotbalové v letošním roce a já teď nevím, jestli to je minus měsíc nebo dva. Ale zápětí, za týden na to ti samí lidé na fotbalovém hřišti zase udělali to samé. Jo. A samozřejmě lidi byli rozhodnuti.
diskotéka, ale on měl na ten dotyčný měl náměstí na podatelně položeno, že má záležitě. Možná je musím pokladat, oni mají dělat oznámení, ale když tam tohle ta věta, tak oni v podstatě ani to oznámení dělat nemusí. Ta policie pak je tam bezmocná, oni ještě řekli policii, že mají ode mě povolení, ode mě žádné povolení neměli. Je to určitě taková věc, která bych chtěla vědět všechno. Takže to tady byly to členové AKV, nebo to pod hlavičku AFK. Ne, ne, nebyl to pod hlavičku, ale když je to jako na vašem areálu, tak... No, my si myslíme, že je potřeba to řešit vyhlášku, opravdu vyhlášky. Já myslím, že já to dohlasovat určitě nebudu, že se tím vyšší nějaký konkrétní problém, že jo, jestliže to vypadlo, že nějaká že někdo rušil po 20. hodině, tak to pokládám, že stejně vlastně nějaký rušení test, když bychom to měli upravovat. Myslím si, že jako, aby jsme, pokud to vypadlo, pokud něco někomu bude mít na rozhodně u sebe doma, tak ho budeme pokutovat, pokud to bude někdo jiný a bude mít na rozhodně, tak budeme pokutovat, podle čeho to budeme určovat a tak dále. Pro mě je zbytečné to přijímat. Tudíž já bych doporučoval velmi silně to nepřijímat. Jednoho prostého důvodu, protože je to další zbytečné omezení, které prostě není důležité při aplikaci stávajících pravidel. Proto říkám, že já do toho slova nebudu. Zároveň, nicméně, na druhou věc, aby jsme nepřijímali tuhle vyhlášku, jejím stávajícím znění, ale zrušili celou tuhle původní vyhlášku a přijeli novou bez té jedné věci, protože pak to bude nepořádat. Ale je pravda, to teď nemůžeme dělat. Vyhláška o změně závazné. Já jsem si byl problematice tolik neporozuměl, protože to projednáváme s policií, s přestupovou policií a dospěli jsme k tomuto názoru. Vy máte názor osobní svůj, samozřejmě můžete mluvit. Tak, v tom případě navrhuji doprovodné usnesení a v tom smyslu, že zastupitelstvo toho města ukládá přesně komu, aby jednotlivé vyhlášky města byly správně pojmenované a dostupné na webu města, což teď nejsou určitě. Oni tam jsou, ale já jsem nikdy na to. Samozřejmě, že věnovali je to komplikují, ono je taky otázka, že třeba do roka můžeme dát tu vyhlášku pořádku zcela novou. Bude vyhláška tomu doporučovat ministerstvo vnitra, takže jim odstraní nějakou chybičku a spíš jde o to třeba se zamyslet a udělat třeba do roka vyhlášku. A nebo stačí publikovat úplné znění? Publikovat úplné znění znovu, to je rozumí. Takže to zapište, máme tady teda protinávory, který zní. To není protinávory, takže nebude moc. To je názor. No, hlavně o protinávory, abychom nepřijímali celou tu vyhlášku s tím, že tím, že ji přijmeme bez té jedné věty. Teda pokud je to blbost, tak dobře, ale to je přijatá vlastně, ne? To je vyhláška. Je schválená ministerstvem vnitra, to zase bude další proces, ale zase že nebude žádnou vyhlášku. To není šťastné. A když dáme vrátit, jak to ministerstvo, že to musíme nevyslat? To jo, to je to právě. Ale můžeme pak pracovat na nové vyhlášce, ale třeba úplně jiné, protože ta vyhláška už je z roku 2005, takže není problém pracovat třeba pak na nové vyhlášce. Aby jsme vyřešili ten problém těch technopátů, tak potřebujeme tuto větu, za 14 dní to bude platit. Policie pak může třeba konat, to znamená komise bude řekla, když neuděláme nic, tak to další stížnosti, aby se to opět zneužívat, že není to přesto. Takže Jiří, chceš tedy ten protinávrh, nebo to ne? Dobře. Máte nějaký další připomínky? Náš návrh by teda na usmyslení by znamenal, že zastupitelstvo města schválili obecně závaznou vyhlášku číslo 2/2015 o změně obecné závazné vyhlášky číslo 4/2005 o veřejném pořádku a udržování čistoty na území města. Takže kdo je pro přijetí tohoto návrhu předneseného? 9. Kdo je proti? 4. A kdo to platí? Za 14 dní po odvěštění. Tak to je dobrý. Za 14 dní u nás tam tady nerozumí. O tom jsem právě mluvil, já vím, že to bylo šik, je to bylo šik, no. Když se nikdo nehle stěžoval, to je jen, to je ono do 9 plus. Na to mi zůstáváš, já. No, já to mám nezbejde.